Javorník, Javorník, Javornický kopec, moja galánečka, zimuje pět ovec, moja galánečka, zimuje pět ovec. Pět ovec, šestého barana, vyspal za syneček, dcerečku do rána. Takže pane ministře, ještě na závěr dopisu bychom se rádi zmínili o tom, že někteří naši členové potřebují již vyměnit opotřebované kolení klouby, poněvadž chůze je poměrně náročná. Některé výše uvedené členy našeho sdružení. Děkuji. Tak tady máme další zájemce o grant a certifikát na švihlou chůzi. Ale musíte si uvědomit, že jste na půdě ministerstva švihlé chůze, to znamená, chovejte se tiše a důstojně. Máte štěstí, že jsou zde přítomní všichni důležití úředníci. Jo, takže myslím, že můžeme něco udělat pro přidělení grantu a certifikátu. Snad bych požádal, dáte si trochu čaje určitě. Mary, prosím, please. Myslím, že můžete postoupit dále. Totiž, abyste mohli získat grant a certifikát na švihlou chůzi, musíte předvést obzvláště švihlou originální chůzi, která není autorizována. Abyste byli v obraze, tak my teď jednotliví úředníci ministerstva vám předvedeme, jak asi by měla taková švihlá chůze vypadat. Ne, tu, která už je autorizována. Tu, která je autorizována. Takže samozřejmě to bych dodal na závěr. Takže dobrá. Začnu já. Dovolíte. Nebylo teda nic moc, ale těch výjimek teda jako bylo hodně.
Zjistili jsme, že některé jako byly zpátečnické kroky, široká, jako hodně originální, ale že jste v oboru ještě elevové, udělujeme teda vám jménem velkého Johna Cleese certifikát a grant posléze, a teď vám to píšu, můžete dle něho aplikovat vámi navrženou švihlou chůzi v Náchodě a nejbližším okolí, a to jak ve dnech pracovního klidu, tak i ve dnech pracovních, a to vždy od 9.30 do 17.30 hodin výjima dnů, a to si zapamatujte, nebudu to víckrát opakovat, 29.6., 14.7. a 28.11. V rámci tohoto certifikátu obdržíte pro letošní rok grant, a to ve výši 68 korun. Blahopřejeme. Děkujeme. Ano, podpustit ještě, prosím tě. Takže ceremoniálu patří samozřejmě také bonus. Pána, hej pana, tovariši můj, prostě chrty povolí a tu pána.
tovariši můj, pusti chrty povolí a tu panu uloví, tovariši můj. Tam je pustatina, tam je trávní. Po ňom sa provodím, však já ti co si povím, a potom tě vyprovodím.